Začínají Shopaholky, jsme opět v Plaze a opět si probereme trendy na podzim zimu. Minule jsme se zaměřili na barvy, střihy a teďko omrkneme doplňky. No, takže to budeme mít kompletní. Tak jdeme na to. Já bych zabrousila do ráje punčocháčů, protože v těch si já naprosto libuju. Ty já miluji. Jak seš na tom ty? Vůbec se nenosím. Jsem kalhotový typ. Tak super. Tak třeba tadyhle ten typ, zrovna jak mají vystavený, tak mně přijde naprosto perfektní. Je to extravagantní kombinace, úplně jakoby, je to tady vlastně i vyfocený, vidíme. Vypadá to výborně, zužuje to nohu. Myslím si, že to sluší hodně ženský. Já opravdu, jak je nenosím, tak se v tom vůbec nevyznám a ani nevím, že dělají takovýhle typy. Pak jsou taky extravagantnější, že jo, to nevím, jestli někoho zaujme. Třeba s korunkou. No, to tak jako hvězdičky, no. Já bych se to asi na sebe nevzala, jako já v tomhle jako takovýhle experimentuju. Ty výstřelky, myslíš, jo? Tak třeba tohle je už i můj šálek kávy. To jsou vlastně takový kalhoty, ale spíš jako takovýho legínovýho typu. Legíny. Legíny. Říkáš tomu legíny? Ne, já tomu tak neříkám, tomu se tak říká. Počkej, tomu se říká legíny. Jo. Jo? To je zvláštní. Jako džíny, ale legíny, legíny. Jo, takhle, jo, takhle. A taky jsem si všimla, že na hodně věcech letí nášivky. Mně to připomíná takový ty léta mýho táty, kde se nosily ty džísky s těma různýma právě výšivkama barevnýma. To přichází, to je přesně to, ty osmdesátky. No ale tady třeba, když se mrkneme, tak sice jsme teda říkali v díle o botách, že ponožky ne, vidíme ale, že jakoby dneska ten trend přichází, ale ne v těch sandálích, jo? Nutno podotknout. Tak opravdu přichází ten trend pro nějaký odvážlivce, nebo opravdu, když jdete na nějakou fashion akci, kde se to jako nabízí, můžete si to dovolit, prostě se trošku rozjet. Vidíme, že právě ty ponožky máte zase jsme u toho, zase glitry, zase třpitivý, prostě i v těch ponožkách, opravdu ten trend teďko na tu podzim zimu, opravdu jakoby i v těch doplňcích, v kosmetice, oblečení, třpitivý věci, frčí. Vidíme, že tady mají opravdu obrovskou škálu, i co se týče barev, takže tady asi jakoby si vybere každý, nejenom ohledně modních trendů. Podle mě je to hezký oživení jakoby toho outfitu, když někdo se oblíkne úplně čistě, černobíle, černě, tmavě, šedivě, tak to hezky jakoby rozsvítí tou punčochou. Třeba tyhle bych zkousla i já. Jo, k černým šatům si vzít takhle vínový. Jo, to jste si všimli, jako tahle barva se mi prostě líbí. No. Jsme v obchodě, kde je strašně obrovský výběr kabelek, zahlídla jsem tady i baťušky, což je super. Probereme, to je velká modní záležitost. Ale sem já konkrétně chodím hrozně ráda, protože tady mají opravdu spoustu hezkých věcí a právě i na zimu, takže se jdeme na to mrknout. Tohle je úplně super metalická barva, hodí se ke všemu, není to černé prostě, ale opravdu je univerzální. Ty baťušky, no. No, nosí se strašně teda, všimla jsem si toho. Nosí je hodně mladý holky, jo, teda. Už to není jako hodně taková věc jenom pro někoho, ale opravdu, no Zuzi, a to by teda opravdu slušit. Super. Ale není to můj šálek. Pro mě taky ne, protože já jsem třeba praktická a jako mít veškeré věci na zádech, tak jo, bych se necítila. Jako asi jde jenom o zvyk, no, je to možná jenom takový jako zařití. I když do školy jsme nosili taky jenom baťohy. A co je taky hrozně in, jsou takový jako miniatury kabelek. Jo. Jsou opravdu hrozně malinký. Sice teda nevím, co se do toho vejde. A tohle ještě pořád není ta miniatura, co opravdu teď jsou miniatury. Přestože tady nemenší, tak jsou fakt ještě menší, tam se vám nevejde ani telefon pomalu a je to kabelka, není a to peněženka. Ale je to roztomilý, že jo? To, jo, na bar, takhle někam jít si jenom sednout, tak jo, asi jo, jako na večer. A věc, kterou jsme nakousli už v minulém díle, jsou rukavice. A vůbec mi nepřekvapuje, že se bereš ty s chloupkem. Nepřekvapuje? Ne. Tak už mě znáš. Ale to je přesně věc, jako, která se mi strašně líbí. Kůže nebo koženka v kombinaci s chlupama a se zlatým doplňkem. Přesně takhle by to mělo vypadat. Tady vidíme i klobouky, které vlastně jsme už taky tak trochu nakousli v minulém díle. Což je mimochodem taky hrozný trend, to jsme ještě vlastně vůbec nezmínili. Celkově pokrývky hlavy, nejenom tyhle ty klasické typy klobouků, ale opravdu cokoliv, barety. Cokoliv na hlavu. Na hlavu, prostě něco, něčím zase jakoby oživit ten outfit.
třeba nějaký i pásek do pasu. No, nebo když budete chtít jít třeba na piknik, tak se to rozložíte a poobědváte. Tady už vidíme jednu z těch top barev na podzim, což je Lush Meadow. Je to světlejší odstín než smaragdová, ale je teda fakt úžasná ta barva. Letos bolek, bolek polívka. No, tak máme vybráno. Co? Měníš černý za šedej? Černý za šedej asi určitě, by to bylo jako mnohem oživenější než ten černý. A zavítali jsme ještě do obchodu, který se specializuje na doplňky a tady vidíme, že celý stojan právě s halloweenskýma doplňkama. Halloween je 31. října, takže máte ještě spoustu času si něco pořídit. Verčo, nevíš, kde mám koště? Nevíš, kde mám koště? No, takovou lekce strašidelnou, my se tě nezačala bát ještě. No my už jsme probrali oblečení, boty. Doplňky, líčení. No a v příštím díle se podíváme na něco úplně jiného. A co to bude? To se nechte překvapit. Tak se mějte krásně a budeme se těšit. Ahoj. Mějte se, ahoj.